začala olympijská kvalifikace. Vy jste se přišel podívat na čtvrteční zápas. Jak se vám házená Česko-Španělsko líbila? Tak samozřejmě byl to hezký sportovní zážitek, byl to dramatický zápas. Bohužel pro nás neměl dobrou koncovku. Španělsky, prostě řekněme si upřímně, že byly v tomto zápase lepší. Naše hráčky se měly přes odhodlání, které měly, zdály trošku nervózní. Dělali spoustu chyb, které, jak jsem viděl poslední zápasy, tak normálně nedělali. Já to přičítám právě tomu významu toho zápasu. Ale je to sport a ve sportu se nejenom vyhrává, tak i prohrává, takže chci jim poděkovat za dobrou reprezentaci, byť prohráli. Vy jste zmínil poslední zápasy, sledujete házenou pravidelně? Sleduji házenou tak, jak můžu, ne úplně pravidelně, ale samozřejmě, když jsou nějaké zajímavé zápasy, tak se rád podívám. Naposled jsem viděl ten geniální obrat našich hráček proti Portugalsku. No a čekal jsem, že něco podobného se stane ve čtvrtek, ale bohužel ten stejný scénář se nenaplnil. Co na házenou jako sport říkáte? Máte s ní nějakou zkušenost? Mám házenou rád, považuji za takový jakoby velmi dynamický sport, kde se spousta věcí mění. Je to sport, který postupuje dopředu, je tam víc rychlosti, víc taktiky a určitě je to velmi divácky přitažlivý sport. Vy jste navštívil zápas ve čtvrtek, chystáte se třeba i na ty další? Bohužel na ty další už se nemůžu dostat, protože zase mám jiné povinnosti a jiný program, ale budu našim děvčatům držet palce. A věřím, že udělají všechno pro to, aby dosáhli dobrých výsledků.